Takže čau lidi, já vás vítám u mého dalšího videa ze hry Drakensang Online. Doufám, že jste se těšili. Chvilku videa nevycházely z toho důvodu, že prostě z nějakého strašidelného důvodu se mi odinstaloval celý operační systém. A prostě tak no. Ale jsem tady zpátky. Odinstaloval jsem mi vlastně všechny programy i hry. Takže nevím, jestli tohle video bude 100%, pokusím se fakt do příště to vylepšit, ale myslím si, že to bude nejhorší možná kvalita, nebo zvuk, uvidím, to pak nějak doladím, ale jsem tady. A je podle mě nejdůležitější a v tomhle videu si ukážeme nové věci a tak dále. Koukal jsem teď ještě, než jsem vlastně zapl natáčení, že jsem dostal nové brnění a můžete vidět, že je dost prázdných slotů, takže se nám to bude určitě hodit. Tady máme lepší hodnota kritického zásahu, ale zase, no, ten si necháme. A co tady? Tady ty věci jsou celkem na prd, až na tohle to si necháme a tohle to můžeme asi jít prodat, co na to říkáte? Jo, tak tohle prodáme, tohle to taky, takže všechno prodáme. Takže jdeme do Kingshieldu, už vidíte, jsme takový modý tu, paráda. Uděláme si tady pár questů. A chtěl jsem vám ukázat ty PvPčku, snad se to bude lagovat. Tady možná v Kingshieldu trošku, z toho důvodu, že je tady zase dost lidí. Vám asi můžu pak ukázat, že prostě fakt tady to je hlavní město, že prostě to shromáždění těch lidí je fakt velký. Takže tak. Musíme tady. Tady máme nějaký úkol, takže si ho vyzvedneme, promluv si se slečnou. Tak. Získej vzorek. Takže, já si tady zatím naberu questy a zkusil bych to PvPčko. Jsme level 9, tím pádem ještě budeme dostávat vlastně v uvozovkách horší hráče, takže to nějak zkusíme využít. A ještě v rychlosti prodáme tady ty itemy a uvidíme, no. Ty vojáci tady naskládaný, to dřív vůbec nebylo, to je úplně luxusní. Jo, vidíte to sami, že tady těch lidí je dost a tady se to trošku bude kousat. Takže my dáme, všechno prodáme a je to. Tak, zase bohatší o trošku. A vlastně mu dáme J. A tady máme spoustu vlastně druhů PvPček. 1v1 duel, víme samozřejmě 1 na 1. 3 na 3, to je vlastně úplně v tom stejný. Pak dobývání vlajky, že vlastně dva týmy mají vlastně 0 ze 3 vždycky vlajku a oni musí sebrat tomu enemy týmu a dát ji na svůj vlastně na svůj place. A 6v6 je vlastně dobývání, že jeden tým dobývá ten druhý vlastně jakoby pevnost. Tady vidíte boj o pevnost. Já bych si dal buď 3v3 nebo 5v5, takže uvidíme, že nám to zatím nabíhá. Já si zatím můžu vzít tady quest, než nám to někoho najde. Tak. A vidíte, tady fakt těch lidí je fakt dost. Tady máme zrovna ten Pong, že tady dáme ty 4 stejně barevné itemy a můžeme z něj vylepšit, dostat lepší. Což jsme udělali špatně, protože teoreticky jsem ho mohl vzít sem. A tak já si to vrátím a ukážu vám to aspoň v praxi. Jak dostaneme, takže narvem to tam. Jo, aha, tak nakonec, tak dobře, ale necháme si to od levelu 10. No dobře. Zatím půjdeme do té kaverny, kaverna, ale já tomu říká kavárna. Takže si tam skočíme a uvidíme. Snad už teď v co nejbližší době už chci mít Vovko Legion, takže bych natáčel i to. To se fakt těším, to bude nice. A jdeme do toho. Je tady level 11 až 14. Bude docela randál, co? Tady dostanu. Prez hubu. Tak jo, no, tak co tady? My musíme sem. Tady, jo, tady jsou tady čarotky, takže je vyřídíme. Vidíte, to je prostě pohoda, tyjo.
Jo, padají z nich itemy, takže my je budeme sbírat postupně. Kolik? Jo, našli jsme kolovou, jenom jeden. Oh je. Takže jo, takže tady to nějak zabijeme. Tady se udělá asi level 2, teda level 2, level 11. A vidíte ty skillky úplně. Paráda. Boom. Už bychom potřebovali třeba nějaký. Ty drahokamy jsou fakt fajn, z toho důvodu, že prostě můžete si dát tam vlastně cokoliv. Ale hlavně ta rychlost útoku, prostě když máte velkou, tak to je prostě. To je prostě. No tady sebereme si tu knížku. A snad uděláme co nejdřív level 10. A chce se nám nějaký to PvPčko, no, nějak se mu nechce, jo. A máme tady bose, snad neumřu. Taky může stát. Ale tady ještě na těchto levelech se expí krásně. Oh. Sniper. No jo, takže máme tady další, vidíte, takhle zelené věci. Takže si je v klidu seberem, tady už nikdo není, takže v pohodě. Koukneme, co to je. Od levelu 14 náhrameníky. A čepka od levelu 13, to necháme. To je 4 levely, no, to se bude hodit. Proč by ne? Takže jdem na to. No, každou chvíli budeme další level. A tak. Boom, box. Aby se nám vůbec to PvPčko načetlo, může se stát, že se vůbec nenačte, to by bylo hodně špatný. To by bylo fakt špatný. To je jiný pecky dáváme docela. Se vůbec nemůžu trefit, jo. Jak jsem nehrál Huntera. Vůbec, já jsem nikdy nehrál Huntera. Vlastně moje úplně první postava nebyl Mage, ale byl to Hunter, který jsem doexpil asi do level 3. Řekl jsem, že mi to nebaví, že chci hrát něco jiného. Že jsem přehrál Mage a to mě bavilo. Tak jsem si uvědomil, že mě nejvíc baví VAR, ale už jsem neměl sílu na to XP, takže. Třeba příště. To nějak můžeme doexpit. Tohle s tímhle Hunterem není moje jediné video. Level 10. Dostali jsme další talent, my nemůžeme vlastně nic. Máme tady ten náš krásný, ten vypadá na pána. Krásný. Půlec. Takže pohodka, klídek. A už tady máme i bahna. Bahna jsou docela boom. Děje se to, úplně na prázdno, ne? A jedovatý bahno tady zajebem. A bude to ne, ty úplně to tam pošleš, ty. A PvPčko dřív než nás možná zabili, takže jdeme do PvPčka, vůbec nevím, co to je za PvPčko. 3v3. Jo, takže tady ještě hrajeme, ještě když jsme 10, tak vlastně budeme hrát, takže jako máme proti sobě. Bojové statistiky. Nic jo, neukážeš mi to. Zkusíme tam něco udělat, no. Bude to celkem hard, protože dobře víme, že tohle bude těžký, protože to nebude nic lehkýho. Zkusím to takhle, že vlastně shift a skok. Vlastně když budete držet shift a střílet, dáte jedničku a budete držet shift, vám to bude střílet i na prázdno, vidíte? Nikoho nemám zaměřený, žádného nepřítele, ale prostě mám tam toto. Hledá se někdo do enemy týmu.
protože mě to jaksi neukazuje nikoho, že by byl proti nám. Bouřlivý Fénix. Už bychom potřebovali, vlastně tady máme i plášť, který se dělají questy od vyššího levelu a myslím, že 6 těch druhů pláště. A co to má být? Co to má být? Nevidím. Siepa CZPL 2. Nevím, co to může být. Každopádně asi nám to nic nenajde, takže to asi lívnu. Asi to lívnu, protože jako opravdu chceš opustit. Dobře, no, tak aby jsme z toho videa něco vůbec měli, takže odevzdáme quest, co jsme dodělali. Tak jdem se dál. Snad to video bude docela fajn, no, snad něco půjde. Klidně napište do komentářů, co byste ještě chtěli vědět, jestli něco byste se chtěli s něčím seznámit, není problém, všechno vysvětlím. No, budu se snažit se v rámci mých možností. To máme teď, se sbírají třešně trolů. Oh damn. 80 stříbrných mincí. Panečku. Panečku, my jsme bohatý, panečku. Takže opět vrškem. A projdeme si to tady, no. Takhle si to jumpneme trošku. Pohodka, ne? Všechno tam pošleš, tak. Pošleš to tam, pěkně to tam prolítne, ty vole. Tam pošleš, tak. Já zavřu ten chat, aby nás tady neplet. Zase Včkem, a to už víte zkušený víc jak já. Takže paráda. Vezmu tady ještě od Herbita Xerib. Herbita Xerib, no tak Herbita ji narovnáme trošku. Jsme ji narovnali a padly nám zajímavé věci, modré věci, panečku. Od levelu 14. Všechno od tak strašně velkého levelu, tyjo. To je hrozný, co? První přísada. Kde je ta druhá? To je tamhle, že? Takže ji vezmeme a bude to. Vidíte, už se v půlce 10. levelu. Takže to je krása, to je krása. Koukal jsem dobrý ohlasy, asi vás to zřejmě baví. Kdyby se dozvědělo o mě víc lidí a sledovalo by to, tak by to byla ještě větší motivace vlastně na toto natáčet. Takže můžete klidně pozvat někoho, aby se podíval na tohle video, ale tak. Dělám to hlavně z toho důvodu, že mě to baví, takže... Takže co? Co jako? Jo, takže ty čarotky, těch jsou všude. Au! Kolik potřebujeme paklíčů? 5? 5 paklíčů, jo. Víte, že bychom si jako otevřeli, jo? To by bylo docela fajn, ne? Ale... jestli tady sebereme někde paklíče, tak to půjde dobré, ale jestli ne, no, tak máme popr. A nic nebude. Tak tady si sebereme ten sáček, to už je další přísada. A třetí je tady, že jo? No jo. Takže to půjdeme klidně dolejškem. Goblin, tyjo. Upřímně ty goblini jsou strašně otravný zvířata. Nebo monstra. Ale prostě jsou to první zvířata, se kterými prostě, nebo příšery, zvířata, příšery, se kterými se setkáte, jo. Krom, když nepočítám tutoriál, protože ty goblini jsou fakt všude. To jsou buď goblini nebo mahna. Prostě nejvíc. Strašná otrava. Pak no, ty čarodej jedince. Vlastně dřív tutoriál byl takovej, že jste museli, byla jenom jedna taková dlouhá cesta, vlastně třeba odsud sem. Museli jste ji projít a vždycky to na vás poslalo nějakou armádku takovejhle prťousů.
A poslední boss byl, ne nějaký grimak a nějaký, že musíte vzít. Prostě čistě na vás poslali jenom čarodějnice a zaptej. A dostanete z ní nějaký amulet, to je úplně všechno. A prostě, to se mi na té hře fakt líbilo. Já nevím, bylo to takový jednoduchý, fakt to bylo prostě, už z té hry necítím to, co dřív, no, už to není prostě ono. Neříkám, že je špatná, ta hra je dobrá. Jako v nějakých směrech se zdokonalila fakt jako dobře. Ale víte co, už prostě z toho necítím to, co to bývalo. Ale tak to je jenom věc názoru. Já nikomu neberu. Hra je to dobrá, hra mě baví, jinak bych ji nehrál. Nějaký Plundberg. Zase nevím, jak dlouho natáčím, tyjo, aby zase, dostali jsme z něco. Takže Q, koukneme se, máme jeden quest hotovej. Tohleto, najít balíček na dně studny, to je tamhle. Děláme level 11. Tak. Takže příští video se koukneme na ty PvPčka. Budeme to mít trošku o to těžší, že budeme vlastně bojovat proti levelům 11 až do 20, takže tam budeme nejmenší levely. Což je docela set, ale tak my to zvládneme. Pořád, paráda. Další. Ale tam ty hráči nejsou nějaký, jako zase si nemyslete, že to je něco jako extrémního, jo. Tak, máme tady tohle a musíme tady zabít nějakého bahňáka, obřího, vidíte ho? To je prostě macek. Boom, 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 boom. Docela fighty, co? Jau. Snad to video bude trošku povedený, protože tohle je nepovedený, tady ta zruda, ale to video snad musí být trošku povedený, protože pak se mi odinstalovalo úplně všechno a to je docela napad. Paráda. A dostali jsme, vidíte? Hodnota zbroje. Tak tohle můžu vyhodit. Co ještě můžu vyhodit? Tohle můžu vyhodit. Temné mince pěkně. Dostali jsme výborný opasek od levelu 14, vidíte, to je zrovna ten neobyčejný, takže to se bude fakt hodit. A tak je to dobrý, a tak se nám to líbí, a tak jsme spokojení, takže paráda. Trošku asasín, no. Ty bahna jsou strašný, ono je tady strašně moc, ale prostě víte co. Au. Hrůzá děs, jako. Jako aspoň, že z nich spadá něco na questy, ale my je potřebujeme prostě zabít. Jo, dobrý. Vylepšené boty. Ale level 11. Ale fighty nekončí. My nezastavíme v žádném fightu, my jsme prostě nejvíc top, chápete? Máme to. Máte nějaký 2 otazníky, ale další čarodějnice. Zvládnem to, ne, zvládnem to, tak pome, ale fandíme si trošku, ne, tak. Ještě pome, no jo. Šoupneme jim, no jo, tak pěkně mezi očeka, viděli jste to, já jsem to viděl, teda vy ne, no tak já, tak špatně, že? Takže co musíme ještě, najít vylepšené, tak ty jsou tamhle, takže ještě skočíme proto. To zkusíme jenom tak proběhnout, tak já skočím, proběhneme to, rebelové. A pak máme co? Seber knihu. Kniha je tamhle. No tak uděláme aspoň tady ten quest ještě do tohohle videa. Ať máme, protože zas příští video nebude jenom o PvPčku, to by taky nemuselo bavit každého. Takže si necháme aspoň 1-2 questíky na příští video. Ať máme co dělat, že jo. Kostlivci jako jo. Děláš srandu, ne, trošku. Tady nejsme v katakombách a ono jich je tady fakt jako dost. Vylepšené roucho. Inventář je plný, rychle musíme něco vyhodit. Máme roucho? Ty vole, tak toho je dost, ale.
Ale my se nevzdáme, že jo? Jsme prostě, víte co. Seberem si roucho. Zase nemůžu vzít roucho, takže musím vyhodit něco. Tohle je lepší, to je lepší. Rub. Tak a teď to musíme přinést Matthewovi. Takže si ukážeme aspoň zpětnou teleportaci. Schválně zkusíme něco. Schválně si nás doběhnou. Ale nedoběhnou, protože jsou to fakt jako slimáci, vidíte to. Prostě takovýhle monstr vás jen tak nedoběhne. Možná budu hůř slyšet v tomhle videu, takže za to se omlouvám. Paráda. Další, ještě něco. No, 1000 ještě. Sol to sem, tyjo. Pohodička. Hodej to sem. Nahoď sem ty questy. Nahoď to sem. Možná, se štěstím, to když tak ještě dodělám. Level 12, tak jo, tak co, ale tak co bude. Drak, viděli jste draka, taky mám, co pěkný. Ale bílej, toho nemám, toho chci, všechno chci. Takže pojď. Ty vole. Jo, je to tam, ty vole. Je to tam. Paráda, takže to máme. Máme level 12. A hru. Teď právě nevím, jestli já nemám nic. Mám. Zkusíme, jestli můžeme i z většího levelu, jakoby, když nemáme level na ten item, jestli z něj můžeme craftit. Máme další spell, tahle spell vlastně dělá takovou síť. Když někoho vlastně ta síť zasáhne nebo na někoho spadne, tak ho to zastunuje a on se nemůže na chvilku hejbat. Takže to se myslím, že ho dost hodí, hlavně do PvPčka. Tam se to využije. Jo, takhle, ty itemy nesmí. Ty itemy musí být. Že bychom zkusili jolo. Neskusili. Bohužel. Takže nic, no. Takže já už bych to asi ukončil. Kousek jsme si udělali jsme si tyjo 2,5 levelu. Takže já jsem na míru spokojený. Ještě si vezmeme quest tady. Vidíte zrovna u tohle pána, pak ve větším levelu. Aha, vidíte? Tak paráda, tak už můžeme dělat v té kavárně, budeme říkat kavárna. V té kavárně quest na luk. Můžeme se rozloučit s naším úžasným hunterem. Takže se mějte krásně, doufám, že tohle video nebude moc dlouhý, no, tak jako může se to stát, že jo, jako sorry, mluvám se, normativně. A jdeme na to. No, končíme? OK, no tak končíme, dobře, když to chcete. Takže jo, mějte se krásně, dámy a pánové. Skládejte básně, užívejte života. Uvidíme se příště, říkám PvPčka a tak. Takže jo, šus!